Základní škola v Boršově nad Vltavou prochází celkovou rekonstrukcí a bude se i přistavovat, aby se navýšila její kapacita. První práce započaly hned s příchodem prázdnin. Paní učitelky udělali veliký kus práce, protože jsme vlastně všechno zakryli, všechno připravili, třídy, zborovnu, která se, z které taky zmizí vlastně nejen střecha, ale v té třídě, co jsme teďka a ve zborovně zmizí i strop. Střecha je ve velmi špatném stavu, protože už je hodně stará, takže je potřeba to všechno sundat i tesařík tam pravděpodobně zaúřadoval, takže teďka se sundává krytina a pak se to všechno odkryje. Již několikrát zrekonstruovaná 100 let stará škola nejenže potřebuje zmodernizovat, ale také přidat třídy, navýšit tak kapacitu pro žáky a zvětšit prostory pro pedagogický sbor. Máme spoustu žáků a spoustu dalších zájemců. Nárůst je rok od roku vyšší, můžu potvrdit. Nyní nám sem chodí necelých 180 žáků a do budoucna by se počítali rádi z 240 žáky. Škola v Boršově nad Vltavou je oblíbená žáky a rodiči i z okolí obce, možná také pro své zaměření na výtvarnou výchovu. Škola má dokonce svůj fotoateliér, což je pro základní vzdělávání trochu neobvyklé a žáky tato činnost baví. Rekonstrukce, která by měla zvýšit kapacitu, se plánovala již nějakou dobu dopředu. Projektovat jsme to začali před rokem a půl a vlastně v letošním roce jsme získali teď na jaře dotaci na to a takže jsme se okamžitě do toho pustili. Ta rekonstrukce má jako je tři zásadní části. Škola se stane totálně přístupná pro imobilní, to znamená, bude tam výtah, další věc, bude tady se dělat nástavba a celá ta škola získá úplně nový krov spůdní ve stavbou, takže se škola výrazně zvětší. V září tohoto roku budou moci žáci zase normálně do lavic, i když je budou čekat nějaká omezení, protože se škola bude stále ještě rekonstruovat. Část rekonstrukce obec realizuje své pomocí. Přichází doba, kdy si musíme především mít pomáhat sami, sami sobě, že jo? a to, co dřív bývávalo nějaké různé ty akce Z a podobně, tak to si myslím, že k tomu rychle, rychle dospějeme. Já jsem hrozně píšný na naše asiče, že máme, že nám s lečím dokážou pomoci. My pomáháme s vystěhováním dá z interiéru školy kvůli tomu, aby stavím se mohly probíhat. Vyklízíme lavice, vyklízíme stoly, to, co paní učitelky nezvládly, a vlastně se vracíme do starých kolejí a chceme si připomenout akci Z, kdo má děti ve školce nebo ve škole, aby přišel pomoc a odpracovat si tady své hodiny. Někteří z hasičů chodili také do školy právě sem, a jeden z nich dokonce docela nedávno a na svou školní docházku vzpomíná velmi rád. Líbilo se mi to, bylo to tu super bylo to takové jako zábavné vyuč, vyučování a bylo to dobrý. Protože vlastně já jsem u hasičů taky, jak jsem se taky zapojil do práce. Rekonstrukce je plánována na 14 měsíců a tedy bude kompletně dokončena do 1. září 2024. Do té doby budou žáci chodit do školy během dalších prací a provizorní třídou se na chvíli stane i jídelna, která se dá oddělit od ostatních prostor posuvnou stěnou. Obchůdek, který má vždy co nabídnout, a to i bez přítomnosti obsluhy, otevřeli v sobotu 24. června v obci Mažice na Táborsku. Nově zrekonstruovaný obchod disponuje moderním systémem Contio. Ten funguje jednoduše a spolehlivě. Na kartu Contio nebo QR kód vstoupíte do obchodu, vyberete si do košíku zboží, u pokladny naskenujete kartu nebo QR kód a poté skenujete nákup a zaplatíte před nabitou kartou Contio nebo platební kartou. Zákazníky, kteří dávají přednost osobnímu kontaktu, obslouží usměvavá paní prodavačka a to každý všední den od 6 hodin raní do 11 hodiny dopoledne. Provozovatelem moderního samoobslužného obchodu je firma Promažice SRO, kterou založila obec. Malebné výzce se tak díky úsilí a dobré vůli občanů podařilo udržet obchod, který slouží i zákazníkům z širokého okolí a uspokojí také potřeby starších obyvatel, kteří nemají možnost dojíždět do města na nákupy.